Tak dobrý den, vítám vás u závěrečního bloku. Já jsem Pavel Rád z cestovky na Krman a chtěl bych vám dneska přiblížit možnosti affiliate programu s námi, s naší cestovkou. Dřív než se k tomu dostanu, tak možná bych taky představil za začátku nás jako cestovní kancelář Neckermann, protože možná, že to je i tady v těchto řadách, když se řekne Neckermann v České republice, tak spousta lidí si na první pohled vybaví něco jiného. Nevím, jak to bylo u vás třeba, když se řekne Neckermann, co se vám vybaví. Oblečení, přesně tak, katalog, zásilka. To je věc, vlastně, s kterou jsme se potýkali i my. Jak vidíte, my nejsme v České republice zastoupení tak dlouho jako naši kolegové ze západní Evropy. To znamená, jsme tady trošku bojovali Neckermann, zásilka, Neckermann cestovní kancelář, což byly dva vlastně autonomní subjekty. My jsme se zásilkou dokonce velice dobře i spolupracovali, takže to nebyl jenom nějaký boj, ale i poměrně zajímavá spolupráce. Jak už víte, zásilkový obchod Neckermann už tady vlastně není, v tomto roce ukončil působení v České republice. Nezanikl jako takový, ale v České republice není. A když už se nám podařilo během té krátké historie v České republice odkomunikovat, že jsme cestovka, tak ten druhý takový menší problém, který je čím dál tím menší naštěstí, byl ten, že spousta lidí, když už si to spojila s cestovním ruchem, tak to hodně spojovala s tím Německem, že Neckermann je vlastně německá cestovní kancelář, to znamená, všechno obdržíte v němčině. Delegáti jsou němečtí a odlety jsou z Německa a tak dále. To se nám naštěstí teď zejména v posledním roce podařilo velice dobře odkomunikovat, takže už česká veřejnost nás zná, spojí si nás vlastně s Českou republikou. Jenom abych to uvedl, my jsme tady součástí koncernu vlastně Thomas Cook a v České republice se tady prezentujeme, ta brandová značka je Neckermann cestovní kancelář. Thomas Cook jako takový, víte, je to jednička vlastně v cestovním ruchu na celém v Evropě. Jak už jsem zmínil, naši kolegové v Rakousku a v Německu taky vlastně se prezentují pod značkou Neckermann Reisen. Do České republiky tedy jsme vstoupili v roce 2007 a od té doby zaznamenáváme poměrně zajímavý růst. Já jsem tady uvedl několik čísel. V loňském roce jsme poskytli dovolenou 80 tisícům klientů, převážně tedy spokojených, což bych zmínil jenom tak na okraj, že jsme už obdrželi od našich partnerů řadu ocenění, že jsme vlastně cestovní kancelář s nejnižším počtem reklamací, což nás velice těší a hovoří to i o tom, že vycházíme vlastně z toho nějakého západoevropského standardu. Co se týče, momentálně vlastně jsme osmička na českém trhu, co se týče těch cestovních kanceláří, srovnáváme s cestovními agenturami. V posledním roce jsme zaznamenali růst 30%, což se týká vlastně celkový růst napříč našimi produkty. Já se k tomu dostanu ještě později. A ještě jsem uvedl, jaký trend vlastně probíhá u nás z hlediska onlineu. Tam jsme zaznamenali oproti tomu předloňskému roku nárůst 60%, takže i v cestovním ruchu, tak jako klasicky v ostatních segmentech, ten online trend prostě je nezanedbatelný.
Dal bych to trošku ještě tady do srovnání s naopak s nějakým vývojem trhu, což bylo v roce vlastně v sezóně 11-12 minus 8%, takže se nám daří z toho koláče ukousávat postupně víc a víc a věříme, že do té top 5 se brzy dostaneme. Věříme i, že nám k tomu pomůžete vy. Ještě jeden důležitý prvek bych zmínil, protože dneska jsme tady slyšeli o těch produktech, že to není úplně tak jednoduchý z hlediska nějaký logistiky. Ten cestovní ruch, nebo respektive ten produkt je takový specifický. My v podstatě nemáme žádný sklady, nemáme žádný regály, kde bychom ty naše zájezdy skladovali a nějakým způsobem vydávali na našich výdejních místech, což by se mohla zdát, že to je výhoda, ona to určitě je výhoda. Na druhou stranu, tím, že je to zážitková, taková nehmatatelná záležitost, tak je to spojený hodně s tím, že vlastně člověk si to taky nemůže úplně osahat a je to v podstatě něco imaginárního, což samozřejmě ne vždy je úplně ideální. Druhá věc, která je s tím spojená a proto ten cestovní ruch v tom online světě takzvaně jakoby dobíhá vlastně ty trendy z těch ostatních segmentů, je ta, že je to poměrně náročný na nějakou datovou zprávu, protože my se bavíme, až pak tomu vidíte škálu těch produktů, tak to jsou prostě nějaký biliony dat, které se musí přenést, protože prostě na každý zájezd můžete pomalu odjet kterýkoliv den, na libovolně dlouhou dobu s libovolným počtem osob a tak dále. To znamená, to vysvětluje to, že v podstatě ten online svět v cestovním ruchu není zatím tak daleko, jako jsme v podstatě zvyklí, když si kupujeme jakýkoliv jiný třeba spotřební zboží. A určitě si myslím, že to je jeden z těch velkých potenciálů, kdo se s tímhletím popere v tom online světě, tak si z toho koláče bude ukrajovat čím dál tím víc. Pardon. My jsme se tím dlouho zabývali a podařilo se nám přejít na novou technologii, dát na nový formát, který vlastně umožňuje rychlejší přenos a tím pádem to, co vidíte na našich stránkách, tak je opravdu online. Ve srovnání třeba s jinými cestovkami, kde tomu tak momentálně není, protože většinou prostě k tomu generování dat dochází den předtím a je to ten problém s nějakou dostupností. Takže my věříme, že s přechodem na tuto technologii se nám ten online svět čím dál tím víc otevře a ty čísla online objednávek budou nadále stoupat. Tak tady bych zmínil trošku naší produktovou strukturu, abyste si představili, co vůbec vám můžeme jako partnerům nabídnout. Ta výhoda v té naší produktové škále je ta, že v podstatě my máme celoroční produkt zastoupený pod těmito jednotlivými značkami a v podstatě nemáme nějaký hlubší období, jak tomu tak bývá třeba u některých našich konkurentů, že v podstatě mají nějaký období, kdy není co prodávat. Samozřejmě ne všechny ty produkty jsou rovnoměrný z hlediska nějakých marží, nějakých objemových čísel, ale to vyvážení vlastně nám zaručuje jakousi stabilitu po celý rok. Tím takovým tahounem, tím hlavním produktem je určitě klasický pobytový zájezd vlastně u moře, čili to pod naší značkou Léto u moře, kde se jedná vlastně o klasické zájezdy letecký. Doplňkem toho letního produktu je produkt Autem Evropou. Určitě za zmínku taky stojí zimní nabídka Hory a sníh.
což se jedná o klasický lyžařský zájezdy vlastně v sousedních evropských zemích. A velice taková zajímavá nabídka, kterou bych tady trochu vypích, jsou naše letecké eurovíkendy, které právě nám zajišťují, jsou vlastně bukovatelné v podstatě po celý rok. Je tam jedno takové menší období, leden až únor, kdy v podstatě těch eurovíkendů není tolik, kromě těchto dvou měsíců je to celoroční a je to takovej náš řeknu, jako joker v určitém tým smyslu pro lidi, kteří třeba jednak mají málo času, a což dneska není úplně tak výjimečný, a chtějí strávit velice příjemnou dovolenou na 3-4 dny. Prostě stačí vyrazit někam do zajímavé evropské metropole a vorazit trošku. Takže to je určitě případ těch eurovíkendů. A nebo to jsou klienti, kteří využívají nějakou druhou, třetí dovolenou, jedou na klasickou letní, na nějakou klasickou zimní a potom ještě někdy v průběhu roku Valentín, nějaký svátky na podzim nebo silvestrovský zájezdy volí tady ten eurovíkend. Hodně jsme se zaměřili taky na naši hlavní cílovou skupinu, což je vlastně rodina s dětmi a v posledních dvou letech jsme pro ně připravili takový ještě speciální podprodukty, který vlastně propagujeme pod těmito dvěma značkami Aquamanie a Happy Events, což jsou vlastně vybraný nabídky toho klasického zájezdu u moře s tím, že tam vždy rodiny najdou nějaký vyžití v podobě akvaparků. Happy Events je vlastně známka, která zahrnuje nějaký animační programy v destinaci v českém jazyce. Takže to je jeden určitě z dalších produktů, na který se zaměřujeme a na který cílíme a přináší nám velice zajímavé čísla. Nově, tím, že jsem mluvil z začátku o nějaký kooperaci, nebo respektive tím, že jsme součástí toho koncernu Thomas Cook, tak nově tím, jak jsme přešli na tu novou technologii, nabízíme i zájezdy z Německa, což opět rozkrývá velkou škálu možností v podobě exotických zájezdů, Kuba, Dominikánská republika, Thajsko a tak dále, takže to je určitě velký obohacení naší nabídky. My jsme v podstatě v České republice generálním zástupcem té skupiny Thomas Cook. Takže z tohohle pohledu vlastně vy máte možnost si vybrat vlastně z té naší nabídky po celý rok. Pokud bych měl tady zmínit, už tady taky dneska zaznělo, nějaký píky našich prodejů. Samozřejmě, že je máme, i když prostě ten produkt je velice široký. Určitě první pík nastane po Vánocích. Je to jeden z našich v podstatě hlavních vrcholů, kdy v lednu je obrovský zájem o letní dovolenou. Je to ještě pořád ve first minutové fázi, takže velice atraktivní ceny. Lidi už si trošku odpočnou od toho předvánočního schonu. Přes Vánoce naberou dech i peníze a věnujou je zase příjemným věcem, to znamená zajímají se o letní dovolenou. Takže po této stránce určitě můžu doporučit, nevím, jestli už třeba někdo z vás má na svém portále tuhletu tématiku, nabízíte někdo nebo propagujete zájezdy na svém portále? Nabízíte. Taky, mimo jiné. Máte nějaký specifický období pro to, nebo tak nějak celoročně? Kromě slovových portálů na vašich nějakých klasických, má někdo zkušenosti s prodejem zájezdů na svém portále? Tady jenom dodám, že v podstatě tím, jak je to specifický produkt, tak zatím
ani ta nabídka, co se incidentu týče, asi není tak široká. V podstatě vy jste se možná mohli dostat tak nějak do kontaktu s tímto produktem, možná přes Invi, která do toho, to je jakýsi mol v cestovním ruchu, bych řekl, tak do toho poměrně šlape přes Affiliate. Na druhou stranu je nutno dodat, že to je cestovní agentura a samozřejmě, čili nějaký provizní přeprodejce zájezdů cestovních kanceláří, a ty možnosti tam nejsou úplně takový velký, jako třeba u tour operátorů, který ty zájezdy přímo pořádají. Takže my v podstatě jsme zjistili, že tady je docela potenciál. V CJ jsme teď vlastně druhou sezonou, i když je nutno dodat, že ta první vlastně byla taková pilotní, a i právě z důvodu těch technických, který jsem zmiňoval, to nebylo úplně ideální, nicméně jsme během toho prvního roku poznali, nebo si ověřili, že to je pro nás velice zajímavý prodejní kanál a chceme mu v tomto roce věnovat více prostoru a věříme, že bude úspěšný. A i díky tomu, že ta konkurence tam není zatím taková, tak si myslíme, že budeme úspěšní v tomto kanále. Tak. Abych vám to trošku přiblížil, co si pod tím můžete představit. Je to trošku jiný, neprodává se to, že jo, jako chleba, jako ponožky, jako je to záležitost, kterou si člověk třeba vybírá jednou až třikrát za rok. Takže určitě ta intenzita těch prodejů tam není taková. Na druhou stranu, co to vyvažuje, samozřejmě hodnota toho nákupu, který je prostě v jiných řádech než prostě klasický třeba oblečení nebo nějaká elektronika. My standardně nabízíme dva modely pro spolupráci. Jednak je to čistý vlastně provizní vlastně model z realizované objednávky, kdy standard z naší standardně nabízíme 3%, a nebo záleží na individuální dohodě. Určitě máme i s několika partnery taky model platba vlastně za klik plus provize z realizované objednávky. Když ano. Obecně pohybuje se to mezi 1 až 3 korunami. A tam zase podle toho vyvažujeme, jak tady už dneska zaznělo, vždycky, nebo my máme standardní jako postup, že zvolíme nějaký pilotní období, protože opravdu máme, je v našem zájmu to nastavit pro obě dvě strany, rozhodně, proto využíváme i CJ, aby všechno bylo transparentní, takže to je v podstatě náš takový standardní postup, pokud už od začátku nějakým způsobem domluvíme ten proklikový a provizní model, tak ho nastavíme na nějaký období a po něm zhodnotíme a vlastně pak nějakým způsobem upravíme pro tu dlouhodobější spolupráci. Ano. My to proplácíme v podstatě, nebo my máme vlastně nastavené to schvalování, o kterém už tady taky padla řeč, vlastně na 45 dní, s tím, že dneska vlastně ještě nenabízíme online booking, to je to, kam směřujeme s tou novou technologií. Dneska ty data u nás vidíte online a online koupit třeba i s pomocí platební karty je budete moct už v té last minute-ové sezóně, do které to rozhodně z naší strany chceme zvládnout, protože tam opravdu si myslím, že je velký potenciál, kde v podstatě na trhu zájezdů vlastně dneska nebo nákup tímhletím způsobem nakoupit nemůžete. Takže 45 dní a v tom období vlastně pak... Třeba tím udělat objednávku. Oni vám chce objednávku.
Je to v podstatě taky spojený vlastně s tou realizovanou objednávkou, to znamená, vyplácíme to vlastně v tom období s tou první realizovanou objednávkou. Tak, tím, že jsem tam, s tím, že třeba když už jste zmínil tu Invi, já jsem ji zmínil, oni v podstatě standardně, myslím, nabízí kolem 1,5%, což je v podstatě nějaká asi jejich možnost, protože říkám, jako cestovní agentura, přeprodejce, tam to pole pro nějaký průstyk. Já říkám, my určitě nabízíme i kombinaci tady toho prokliku a provizní sazby. Tady jsem uvedl jenom dva takový příklady vlastně, abyste si mohli udělat nějaký konkrétnější obrázek, co byste mohli očekávat. V podstatě ten zájezd u moře pro dvě osoby, hodnota 40 tisíc, mnohdy to bývá v našem případě vyšší, protože máme i velice zajímavé destinace, takže 40 tisíc jsem tady uvedl trošku s rezervou, možná i aby se to líp počítalo, k tomu se pak ještě dostanu později, to znamená při klasickém provizním modelu je to 1200, ta kombinace klik, provize záleží na CTR-ku, lyžování v Alpách, čili ve srovnání s tím leteckým pobytem levnější vlastně produkt, zase pro dva lidi kolem 16 tisíc, vychází to zhruba v těchto číslech. Tak, čím vás můžeme podpořit, jednak je to klasická bannerová reklama, kterou poskytujeme vlastně ve všech standardních formátech. Od obecných vlastně obsahů, od těch jednotlivých katalogů po konkrétní vlastně hotely, last minute nabídky, s některými partnery vlastně vytváříme i už vlastně pracujeme na dynamických banerech. A samozřejmě pak to jsou ty nejvýkonnější banery z našich marketingových akcí, které přes rok pořádáme opravdu spousty. Tady jsem uvedl nyní probíhající, kterou můžete vidět na našem webu, ještě tuším do 15. prosince. A potom ta hlavní kampaň, na kterou směřujeme hodně pozornosti, tak to začíná vlastně od ledna, která byla v loňském roce velice úspěšná, takže do té doby si myslím, že je určitě zajímavý se pro náš afil zaregistrovat a když teda do toho jít, když uznáte, že to je pro vás nějaký relevantní produkt, tak zachytit ten leden, protože ten bude určitě pominuli potom zase to letní last minutový období, tak bude z hlediska těch prodejů zásadní. A máme několik takových partnerů, kteří si třeba stahují celou naši nabídku, poskytujeme naše data v XML, v klasických XML formátech, v podstatě jsou to soubory podle těch jednotlivých produktů, to znamená, není nutné si stahovat všechno najednou, ale řeknete si, mám nějaký, nebo zajímalo by mě, nabízet na našem webu jenom Eurovíkendy, tak si stáhnete jenom ten Eurovíkendový file, včetně s popiskama, s daty, a nebo si můžete prostě vybrat ze škály těch našich XML formátů i jiný produkt. Protože jsem říkal, že tenhle ten rok chceme affiliate program ještě více podpořit. Viděli jsme v něm, nebo poznali jsme v něm ten potenciál z toho pilotního roku, tak chceme vlastně poskytnout našim novým partnerům nějaký zajímavý startovní podmínky.
To znamená pro všechny, kteří se zaregistrují do našeho programu, nabízíme místo té avizované 3% provize, procenta 4 plus další bonus vlastně pro naše nově registrované partnery, který uskuteční v prvním měsíci vlastně té registrace alespoň jednu realizovanou objednávku, tak je tam ještě jeden jednorázový bonus. Znova připomenu to, že ta 4% provize začíná být velice zajímavá právě teď, kdy vlastně jsme v tom first minute období a opravdu je ten zájem o ty letecký zájezdy k moři, kde se opravdu pohybujeme u nějaký hodnoty objednávky 50 tisíc. Takže si sami můžete spočítat, jakou provizi z toho obdržíte. Tak pokud samozřejmě máte nějaké vy dotazy, tak je můžete rovnou směřovat na mě, nebo já pak ještě mě zachytíte venku vlastně ve vestibulu u našeho stánku. Já jsem tady, můžeme to možná jenom takhle, nebo si můžete pročíst, jaký dotazy dostáváme my nejčastěji. Platnost cookies standardní 45 dní. Určitě u nás v podstatě se veškeré tady ty onlineové objednávky vyřizují přímo vlastně přes internet. To znamená ten únik do nějakých netransparentních telefonických objednávek je minimální. Ta hodnota, jak už jsem zmínil, je závislá na tom produktu. Pokud se bavíme o tom autoproduktu s vlastní dopravou, tak je to ta spíš hodnota kolem těch 10-15 tisíc u těch leteckých k těm 50. Z našeho dlouhodobého průměru je ta hodnota 25 tisíc té objednávky. Tak, procento vyřízení zájezdů, možná vás to tady překvapí ve srovnání s nějakým jiným segmentem, je 50%. Tady k tomu je nutno dodat, že se bavíme ještě o nějaký tý starý technologii, kdy v podstatě ta dostupnost vlastně těch zájezdů nebyla vždy 100%, to znamená i z tohohle důvodu k té realizaci nedošlo. A tím, že jsme přešli vlastně na nový data a ty naše nabídky jsou online, tak očekáváme teď vlastně v té nadcházející sezóně, že ta konverze bude ještě vyšší a až do té last minute sezóny vlastně stihneme i ten kompletní online booking systém, tak si myslím, že nebo se dostaneme na standardní čísla. Tak, zaregistrovat se do toho programu můžete buď v síti CJ, anebo na našich stránkách najdete taky pod tímhle odkazem jednak popis vlastně toho našeho programu a potom zase přímý proklik do CJ, kde si můžete zaregistrovat do našeho afilu. Tak, pokud máte nějaký dotazy teď na mě, tak můžete. Pokud ne, tak vám děkuju.